strnat. Působil ve Slávii od podzimu 2007 na Strahově a v Edenu zažil zápasy spojené s ligou mistrů, otevření tohoto stadionu a oslavy mistrovských titulů. Po více než 6 letech práce u A mužstva odchází posílit realizační tým české reprezentace. Jirkovi Strnadovi za celou Slávii děkujeme. U povíkové hry mu přidával Stan Neloček. To je tedy dnes již bývalý slavistický kustod Jiří Strnad.